Jo, dobrý den, dámy a pánové, vítám vás zpět na, v tomto kanále, pardon, v tomto hoši, v tomto, omlouvám se. Dámy a pánové, můžete vidět kamera webky úplně v píči, samozřejmě omlouvám se. Kvalita, ano, kvalita hoši, už mi to dneska nemluví, dámy a pánové, je večer. Je šero, jo, dával jsem si před chvílí sprchu, jo, takže moje vlásky pěkně zblití. Ušíte, že všechno je úplně na hovno, tak mi napadlo, hoší. Jdem se nádherně uklidnit. Only satisfying videem, takže vole, dal jsem hned první video, co mi vidělo, hoší. Jdeme na to. Máme tady nějakou zeď, tam je zvuk. Zvuk dávna nejvíc. Jo, tam je jenom hudba, aha. No tak dobrý, tak to tam pryč, hoší. Pojádáme se nějaký led. Aha, tak nic. Jo, ale tak to je hodně pěkný, hodně. To se dá s kartama, ne vole, to se dá s kartama, to vím. Ty pičo, fuj, nehet, kámo. Hoši, sorry, omlouvám se. Zelený nehet mě moc neuklidňuje. Kač, vole, balónek do blitku. Píče, to je pak zmrtlina, úplně bych to zežral, ne? Ty vole, hoši, a to je dobrý, kámo. To třeba vidím na TikToku, furt, kámo, mi to vyskakuje. A to je úplně v topu, ne? Týpek prostě čáruje takhle. Yes, to je úplně v topu, kámo. No jo. No jo. Píče, vole, je na slám. To kdo se tohle dělá, jo, kámo? Ty vole, to ani nevím, co se takhle dělá. Ale je to dosti uklidňující, hoši. Tak dámy a pánové, samozřejmě, máme tady i jiné uklidňující způsoby. Samozřejmě máme, můžeme jít vole na Google, napsat tam www.pornhub.com. Máme uklidnění, vole, uspokojení, úplně nejlepší, ale hoši. To bych bohužel, abych to strašně rád udělal, ale bohužel. Napište do komentářů, pokud tady bude 40 miliard lajků, tak to udělám, vole, ale jinak ne, jinak ne. Týpeček barví, vole, to mě nebaví. Kaž, oh yes, tak to je dobrý, dámy a pánové. Co jsem to udělal, vole. Nechci hudbu. Čistěničko, tak nic. Ty vole, zbývá kafe, kámo. Fuj, nesnáším kafe. Co dřevo, kámo, moje ty pičo. Tak ty nechceš, aby tě vzal, no, týpeček. Zále to kurva satisfying. A tak toto, dámy a pánové, toto, ty vole, to chce, ty vole, grip, get the grip, jak se říká, dámy a pánové. Ty pičo, a docela týpek jede, ty vole. No jo, ty pičo, úplně si to tam dává, ne, úplně, ty vole. Oho, jaká zmrzlina v cihlách, nebo šleháčka, no. Cihly. Rychle, kdyby to bylo rychlejš, tak je to lepší, ale to by se ty vole cíly rozčískaly, jenom mě zle. Kačmo, jakej, vole, kouř. Pár. Co já vím. Pičo, mluví mi vlasy, kámo, no mě je fakt jako na hovno. Trochu to posunem, má to 9 minut, trochu to posunem. Nejsme tady samozřejmě dnes celý večer a máme tady sekáníčko, sekání, hoši. Dobrý den. Jakéž pneumatičky, jaké vole zalepování pneumatiček. To takhle se zalepují pneumatiky. OK. Ty vole, tak to je dobrá práce. Mě bavilo, kámo, takhle ty víče do toho mrdem. Ty vole. Tak třeba toto. A já nerti ráni nesnáším, kámo, to je stračka. To je nejhorší práce, ale jako... Když se potřebuješ uklidnit, vole. Fuj! Fuj! Kamo! Píčo, to je jak jebáky, když si, vole, vynípáváš, kámo, no. Fuj! Ukáž nějaká červená píčovina. To je metr! Píčo, jak se dá metr, jo. Ty vole. Já nevím, jestli to je metr, kámo, bůh ví, co to je. Ukáž boty. Balení bot, kámo, však to není satisfying vůbec. Co to je? No jo. No jo, lisování, nebo ne? No tak to není lisování. Jo, to je takhle se dělají ty konce na ty, na hřebíky, nebo já nevím, na takovýhle píčoviny. Ty vole. Píčo, to je těsto. Z toho by bylo bábovek. Nebo to je zmrzlina třeba, kdo ví? Čo, nějaký diamanty, červený, nějaký redstony, ukáž. Oh yes. Tak tohle je třeba v topu, to je třeba v topu.
Tak to bylo hodně v topu, dámy a páni. Já nevím, proč mi to tu furt běží, kámo, vole, ve zvuku, do píči. Já mám to slovím, takže vy to neuslyšíte, vole. Kdyby to vzal všechno najednou, jak je to lepší, vole, po jednom to je jenom úplně na píču. A to je všechno. To je všechno, hoší. To je úplně všechno. Dostali jsme se na samotný závěr tady toho videa. A dostali jsme se na závěr i tohle videa, hoší. Hoší, jak jsem to řekl, jak jsem to vykoumal, dámy a pánové, já jsem nejlepší, ty vole. Hoško, neřeknu nic. A jdu chrápat, je večer, kámo. Ty like, subscriber. A měj se hezky šukej cecky. What's up, bro?